V dnešním videu se podíváme, jak budu spectatit všechny různý cizí hráče z Ameriky, z Brazílie, z různých serverů ve zkratce. Brazílie v Americe, ale to je jedno, chápete? Mimochodem ještě předem bych chtěl říct, pokud mě se podpořit, můžete dělat tam šupu kliknout na support creator, použít za podpory creator kód MRBUBADESHD. Děkuji tady pár lidem, co tady máte, jo, děkuji všem, co je podporujete ještě stále. Tak jo, máme tady první naší hru, mimochodem začínáme na Evropě, já vím, že... No to není nic divného, jo, že začínáme na Evropě. Ale chci se podívat, jak hraju na Evropě, musím se připomenout, dlouho jsem nikoho nespectatil, pojďme se podívat, jak hráči hrajou, jak jsou dobrý, jak budou hrát celkově a mimochodem, proč máme ping 8, když jsme na Evropě. A ukázal mi to 200. Tam typický evropský hráč musí zatancovat v lobíčku. Jestli na cizích serverech budou tak tancovat tady v lobíčku, takhle na tady z těch ostrovech, tak budu fakt zklamaný, kámo. Fuj! Máme tady ten strom a rovnou jdeme někoho spektit, máme ping 14. A jelikož hrajeme na domácích serverech, tak tady asi nebude nic k překvapení, jo. Mimochodem bych chtěl říct, že nejlepšího hráče v tomhle videu od ním 10 000 V-Bucksy, pokud mi samozřejmě přijme friend request. Už jsem to párkrát dělal u noscreenu, takže dolo, pojďme. A pojďme někoho spektit, bum. Anonym 296. Skvělej skin, skvělej hráč, skvělej loot, nemůžu úplně říct, ale ve zkratce naprosto úžasný člověk, kdy teď spadl na fall damage, by to bylo nejlepší třeba. Pojďme dál, radši někoho jinýho, mám dost. Dark Knight 5779, úžasný jméno, vybaven. No, jenom jedna zbraň, kamo, ukaž, co máš v ruce. No, tohle bych nedělal, dostaneš snipe a jsi mrtvej, kámo. Nedělal bych to takzvaně. Co hledá? Já, když hledám štěstí v životě. A nemůžu nic zajít. Kamo, možná bych takhle nepopíl ten Big Shield, je to nebezpečné, ale dobře, v pořádku. Neříkám nic, samozřejmě dělej, jak myslíš? Proč takhle divně běží? Kamo, co to je? Já jsem chytil nějaký divný hráče proti sobě. Hoši, máte mě reprezentovat Evropu, pojď! Oh, let's go. To bylo přezeď mimochodem, to bylo přezeď, ale dobrá práce, v pořádku. Rozlišíme ten pískal, takže v pohodě. No co, kámo, nad čím přemýšlíš? Já bych klidně tady zkusil spektit nějakého Čecha, to by bylo možná vončo. Zkus si najít nějakého českého hráče, protože jsme na domácích serverech, tak tady by ještě mohli být nějací Češi. Dále už asi nikdo nebude z Česka, ale to nevadí, zkusíme to. Tohle není rozhodně Čech, kámo, co to je? Domča EU je ve hře, tak Domču EU chci spektitit. Domča umřel? Domča podle mě možná už odešel za ší hry. Kámo, ne, Domčo, ne. Domča fakt to opustil, normálně dipnul. Italové jsou, kámo, super, jezdili na prázdniny, mají tam skvělý picičky. Jako italský ručičky jsem viděl už i lepší, ale nevadí, pokračuj, kámo, děláš to skvěle. Krásný kill, jsi si myslil pár hitů. Ale úžasný. Kristýna, tady se slečna je trošku v problémech, to nevadí. Kristý, určitě máš na to, pojď. Beru zpátky, nemáš na to. Zatím teda na té Evropě nejsou úplně ta. Třeba tady jsem bude si upocený, tady jsem plankton, tento hodně tryhardí, jo. Přiznám, tento fakt tryhardí úplně šíleně, kámo. Když mi grabit čvarta nejstřílit. Oh, dostal hit. Dobrá, pojď. Vidíš ho, tohle. Dobrá, v pořádku. Ej, planktone. Kámo, plankton, ty vole, tady docela plankta, takzvaně. Chápete, ne? Ty vole, ten jeden, kámo, reálně dobrý. Yes, sir, to jsou ty evropské ručičky, kámo. Pozor. On tě sešlehá, on najedete jak blázen, kámo, jak bake. Tu, ale jako nestají dobře, tady jsem typek reálně... Nebudeš vrát stěnu? Wow, za stěnu, a dal jsem další 6 stěnu. Máš 6 HP, kámo, opatrně. Můžeš tam stříknout. 25, kámo. Šiši, okej, hele, nevím, jestli tady jsem měl vyhrát, ale GG, Itzy a Boy umřel, take DL, kámo. 30 HP, on nemá žádný heal, jenže on ho nikdy nestřelí, že jo? Ten typek dole má málo, stačí by jeden hit shotgunu mu dát a máš to. Pojď shockwave, ještě. Ale jako, nezahrál to špatně, no, ale... To je... Evropa je prostě jiná. Evropa je šílená. Pojďme na jiný server, tentokrát pojďme na další server, což je samozřejmě NA East, to je náš další server, tak pojďme na to. Dal jsem si teda NA East a tady z těch serverech hraje Cypher, PK, Ninja a všichni tady si američtí tvůrci se dá říct, většinou. Takže se pojďme podívat, jak tady hrajou, tak jo, já zase padnu někam asi na tady ten strom a zkusím najít někoho, kdo bude zajímavý. Schválně tady nějaký Čech třeba, to je bylo hustý. Podle mě Amerika bude horší než Evropa, to si myslím já. Ne, teda chci hlavu, aspoň jednou si trefil jako tělo, což je pozitivní, ale joj, krásný kill, tohle bylo zajímavý mimochodem. Podle Ghost bude dost dobrý, to si myslím, že tak bude. Amerika je jiná, jo. Tady lidi jsou prostě jen hloupí. Co to je? Ty budeš se zatancoval, kámo. Máme tady ještě Nixeda, který asi bude poslušovat toho Just Sime. Snipe dostal nepříjemný, kámo, to není moc dobrý. Zima mě si... Počkej, nefajtí, ne, to je ten Just Sime, ano. Ten by mohl dostat, kámo, toho bys mohl dostat. Tady je ten Masce, Kámo, ty jsi mrtvý, on ti zabije ten. Ta tě zabije, jo.
No tak zabil tě Not Crazy 52-10, kámo, to je ještě lepší. Masér každopádně stále žije a zbývá proti němu můj oblíbenec Catfish Slayer 27. Pojď zabij ho, prosím, kámo, Catfish Slayer. Tak jo, 1v1, vyhrocená situace, oba hráči to berou na 100%. Možná bych radši se do toho odjel někam do jiný hry, kámo, máš větší šanci. Nevadí, rozhodl se teda fightit, mimochodem už jsem mohl vidět, ale nevidím, že přes svůj pitomej skin, kámo. Taky kdo hraje takhle debilní skin, editovat neumíš, takže jo, to by mohlo být trošku problém, každopádně máš trošku delay, nevadí. Wow, wow, 68 jsem mu dal, jo, připrav se, on ti bude dávat hity, ne, nechoď tam, ježiš, ty seš, ale tak zahrál to dobře, druhý místo, to je taky vítězství, kámo, měl si proti sobě mnohem lepšího oponenta, nešlo nic, kámo, lepší vyhrál, teda zatím jako upřímně na Evropě bylo asi více lepších hráčů, ale na Americe byli jednotlivci lepší, definitivně, jo, pojďme se podívat, jak hrajou například na Oceány, máme naši první hru na Oceány, a lidi tady tancují furt tanečky v lobíčku, to mě bolí, kámo, reálně to bolí, mimochodem hrajou Blaziskin, kdo hraje se takhle Blaziskin, Skatey Boy, pojď, kámo, ukaž mi tvý nejlepší playe, jsou nějaký borci, takže pojď do toho, kámo, vůbec toho neboj, zahraj to nejlíp, jak umíš, pojď, jsou tam borci, pojď, dole jsou, to je snad, že jsou hodat tebe doslova. Oceán je definitivně nejhorší region, na kterým jsem tak někdy byl. Jo, co to je za hráče, zabij ho, je nahoře, letěl. OK, takže jestli budu chtít free viny, tak budu chodit vrce na Oceány, tohle je hrůza. Nechceš shotgunku, kámo, místo ty pistolečky? Co na to, místo pistolečky shotgunu? Co ty na to, kámo, co takhle si zobnout prostě? Kámo, nevěřím, tohle jsou hráči. To nemůžu být, tohle je silný kafej na mě. No, nevím, no, jako ať neslajneš do... OK, Oceánie je definitivně nejhorší set. A možná by ses mohl healat v zaběhu. OK, definitivně Oceánie má nejhorší hráče. Jako ty ses prakticky eliminoval sám a nechal si sebrat high ground od bota. To zase je bot. Co upřímně, to je bot. Pojď se, tady ten typ, který tě ho sebral. Je jeho líto, protože on tam dostal fakt proti se docela jako hráč, který má mozek a není špatný. A tady ten typ, pojď se, on tam ani nemůže resetnout. To je škoda, no. Pojď laser. No tak, kamo. Jako dal jsem mu hit, no ale kamo, nemáš vyrovnanou hru. Já bych fakt nechtěl, aby tady ten týpek dostal vin, on je fakt hroznej, kámo. Jako na rovinu je hroznej. Když se na týpek chce vyhrát, tak musí stavět teďko, nesmí spadnout dolů. Ano, a z nejlépe ze šutru. Ne, dostaneš snipe, nedělej to, nekoukej tak na něj. Měř se, když už tak sniperkou, OK. 30, no, kámo, nevypadá to, že bys to tradenul dobře. Kámo, ta Oceán je jinde, to je jako, to je asi nejhorší server, přiznám vám, to je jakoby fakt. Za A, jak můžete někdo takovýhle dostat takového hráče, jo, a za B, no, celkem ty hráči jsou tam taky čtí, jo, tohle nejsou nějak dobrý hráč. Nebo, jako, mají dobrý AD a to, ale nemá proti se konkurenci v týře. Poslední server, na který se dneska podíváme, je Asie, jo, pojďme se tam rovnou podívat. Mimochodem, tady se ještě dotáčím, protože mi bohužel v originálním videu nešel zvuk na konci, každopádně tohle je poslední server, jo, mám na něm 264 ping, tenhle týpek je mrtvej nejspíš. Kámo, ty jsi mrtvej. 150, OK, mimochodem, máš tam shield, jak ten bys mohl vzít, SMG, yes, já už jsem se bál, že bez toho půjde, druhý. On si nevzal ten shield kick? OK, proč ne, kámo? Dost zajímavý styl hraní. Neříkám nic. Snaží se stavit nahoru, ale má 4-6 materiálů, což není moc. Dole jsi měl shieldy, máš 19 shieldů, kámo. Nevím, jestli jsi z toho všiml. OK, nevím, co to bylo. Protože hrozně štve, jak hraje tady Sindy, je to hrozně divný, kámo. Nevím, třeba takový bot mi to přijde trošku, jo? Tak, máme tady další mega vyčvaktaný fight. Kámo, poprvé použil shotgunu, stav, kámo, co děláš? Za lepší shotgunu, což je hustý. Něco postavit, nechceš stavět, nebudeš stavět, prostě nebudeš stavět. Za tebou máš ještě dvě volné stěny. Oh, hej, tohle není dobrý nápad, tohle se mi nelíbí, kámo. Co to bylo? Zaháňu mouchy. O, oh, jsi mrtvej. Co? Co? Ten meč, on byl úplně mimo, kámo, ten týpek. OK, máme tady poslední tři hráče. Týpek kutá stromy. Tyhle stromy kutat je hodně špatný nápad. Mohl třeba je schodit na tohle borce, až poběží, ale dobře. OK, ne, neříkej, že jdeš fightit. On jde fightit. Mimochodem, máš 70 nábojů do ARK. Víc nábojů máš do shotgunu, takové info, ale dobře, pokračuj. Máme tady pořádný build fight. Oh, ten parkour! To je borec. Nice. Ale nebyl třeba až tak špatný. Jenom tady se trošku něco asi čas jít dolů. Hodně dobrý nápad, kámo. Bacha, jenom se tady snipe, jinak. Jo, je tam ještě jeden hráč, jo, pamatuj. No, myslím, že neslyší, to je jedno. Dobrá, pokračujeme tady ve velkým fightu. Take Tom je momentálně na 50 hápkách, je čas vypít minička biga, kámo. A tady je poslední týpek, který by třeba podle něj mohl podkopat ten strom na ně, ale nechci do toho kysat, že jo? Jo, tam je ten strom. Pěkně. Pozor, Tome je mrtvý na strom, reálně. Tome, ty máš takový štěstí. Ten strom prolítl přímo nad ním, kámo. Viděli jste to? Já mám tady velké finále takzvané téhle hry. Tak ukaž, kdo z koho, kámo. Take Tom chilluje prostě, chilluje. OK, popíjí si biga. Do křoví se rozhodl vlíst. OK, borec si stále drží high ground, ten na tom reálně musí vyhrát, kámo. Není šance, že to prohraje.
hraje. Tohle je hrozně divný, kam jak to hraje. On to nechce pušnout, protože se bojí, no, ale jako ty borci nemají vůbec žádný hápka, reálně by se měli pušnout. No, budeš stavět? Úžasné. Takové skilly stavěcí, kámo. No teda. No teda. Půjde dolů skočit? Ano. Kámo. Ten anonym je hrozný, jako na rovinu. Jako aid je možná dobře, ale má hrozný aim. Kámo, máš tam vidět hlavu. A ty bych to ještě ani netrefil. OK, tohle je definitivně nejhorší region, sa upřímně. Abych to tady nějak ukončil, nejlepší je Amerika, druhá nejlepší je Evropa, třetí je Asie a poslední je Oceánie. Tohle je všechno, já se vám loučím, mějte se pěkně, čau.